Já mám jenom ten kotovou. Ten houpe. Nejde pomalu, ale houpe. Když to držím třeba já dělám trošku. Trošku si vždycky povolit. To bylo pěkný. No, že jako žurnalisti začínají trénování vůči nepodstavu. Já trošku držím. Určitě to zatím moc nejde. Já nevím, protože nemá... Technicky otáčí do kukudu. Počkej, Matěj. Můžu to dáš jako doteku. Víš, že to třeba nemůžu. Nechci srovnat. To tam je lidí. A teď to máš hlídaný. A už přijdou šampioni, tak je o to zájem, ne? Přijdou šampioni. Co to je? Jak se ti jelo? Vníkajíc. Tam to chceš vohnout? Já nevím. No nevím, do sedmičky to zlo. No Matěj tak je? No Matěj má samuraje, jako víš. Takže mi to co bylo takhle. Tak dej cíl teďko, ne? Třeba. No tam, tomu jednomu, A vůbec změna. A budu takhle... No jako když to natáhneš až tomu. Teď když to projedu, proč vám tak ne? Budu takhle... Jak to udělal ten des? Držel jsem malý. Jo. Najednou to. Já ti nevím. Já jsem si to rozprával. Člověče, jako to vypadá, děti tu na tebe budou. To vyskačí. Tak, teď kudy? Čtyřkou? Třeba? Chybí ti ještě 4, 5, 6 a cíl. No a pak nejelo úplně nic. Prostě vůbec už nejelo. Je to divný, nebo ten pokožky. Ale stěžila to. A byl jsem jí doma v pohodě, i dokonce nabíječka jí vzala. To když přijeli všichni, to byl taky nebyla nabíječka. To byly tak podvybitý. Musel jsem jenom na chvilku klasicky animáčkem a pak teprve šli. Můžu si to zkoušet. Ještě myšek, ve sklepě, Můžu si to vyzkoušet, já ti dám. zapomněl jsem na to asi týden, tak to si bylo vycucený. Já nechávám rádia standardně. A DX6 vydrželo ty skoro 2 dní. A to Flysky tak to vydrželo 3 dny. Já třeba když jsem tam těch zkouším, tak taky zapnu. Nechám hodinu stárnu tu auto. Taky no, Ne, nechám tu hodinu a pak bude jít. Tak stejně nezálež na vody jako. Tak je tam třeba 3 dní. Nezálež na vody jako. Tak 3 dní si zapnou. A ani se nerozpadí. Teďka ty tušky nabijete, ty si vysávají. Ne, tak no, ta tušková by měla se vychovávat vybytá. Čas, pane. No, my tu zatím baterky přežili. No, Přes zimu. Pěkný, ne? kolik? 3 minuty?